Na stole mám whisky spalírny Glenfiddich, což je samozřejmě známá etablovaná palírna. Je to nejprodávanější skotská single malt a je to whisky, která leží v Dufftownu v oblasti Speyside. A já tady mám na stole speciální edici s názvem Our Malt Masters Edition. A to je edice whisky Glenfiddich, která byla vydaná, řekl bych, na poctu master blendera Briana Kinsmana, který se stará o to, aby ta whisky furt byla skvělá, furt chutnala dobře a stejně v průběhu let. Takže Brian Kinsman je to šestý master blender společnosti William Grant & Sons, která vlastní palírnu Glenfiddich. Teprve šestý, protože palírna byla založena v roce 1887 Williamem Grantem, takže opravdu těch lidí se tam na téhle pozici až tak moc netočí a právě i proto je potřeba jim vzdát hold tomu jejich řemeslu. Já díky akci Ochutnej a vrať si naleju vzoreček z miniaturky. Whisky byla lahována v síle 43% alkoholu. Je to no age statement whisky, tedy bez udání věku. Nejprve zrála v tradičních dubových sudech a následně si dopřála, řekl bych, poměrně dlouhý finish, jeden rok sudu po Oloroso Sherry. Tak jdeme se na ní mrknout. A to je krásná, ovocná, šťavnatá whisky. A já tam mám trošku karamel, trošku jak kdyby kandovaný ovoce. A jazyku se krásně rozvalí. On je taková lahodná, smetanová. A zase sladkost jablíček, hrušky. Možná lehonce bych tam našel i nějaký lesní ovoce, kandovaný ovoce a říkám, sladkost vanilky, karamelu, takový crème brûlée. Možná lehonce, mléčná čokoláda. Krásná whisky, určitě neuděláte chybu, však Glenfiddich whisky jsou, bych řekl, všechny skvělý, takže určitě vyzkoušejte Our Malt Masters Edition. Slánče!